Posloucháte středeční odpolední program Českého rozhlasu Plzeň. Máme 4 minuty po 15:30 a rádi bychom vás teď společně s naším hostem pozvali na tramvaj plnou hudby aneb benefiční jízdu pro Šťáhlavské varhany. Ve studiu je pan magistr Jakub Šedivý, učitel hudby, klavírista, režisér, herec, sbormistr a také dirigent. Vítám vás, dobrý den. Dobré odpoledne. Pane Šedivý, vy jste hlavním organizátorem té akce, dá se to tak nazvat, nebo kdo všechno se podílí na tramvaji plné hudby? Tak je nás mraky, teda zejména dětí. Pravda je, že teda jsem to dal dokupy celé já, protože ve Šťáhlavech žiju a vlastně mě zaujalo to, že ty varhany jsou tak unikátní, tak zajímavé a bohužel v tak špatném stavu, že se snažím hledat různé cesty, jak těm varhanům pomoct. No a když do toho spojíme plno velice šikovných dětí z církevního gymnázia, tak pak už ty nápady přicházejí sami. Takže vy bydlíte ve Šťáhlavech a na církevním gymnáziu vyučujete. Přesně tak. Řekněte něco o těch šťáhlavských varhanách, třeba o nich posluchači možná někteří ještě vůbec neslyšeli, tak čím jsou vzácné? Jsou to zajímavosti. Jednak je vystavil Ferdinand Gut v 19. století, v polovině 19. století, takže jsou relativně mladé, ale Gut, když se řekne Gut mezi varhaníky, to je fenomén. Jeho varhany jsou velice dobré, jsou to mistrovské varhany a bohužel jich je dneska málo dochovaných. Takže jsme velice rádi, že se nám podařilo najít varhany, které jsou ve výborné jakoby stavu historickém, že nebyly modernizované jako většina, které jsou dneska dochované. No a zároveň jsou unikátní tím, že mají dvě zvláštní. Jedna je, že se máme malý strop ve Šťáhlavech na kůru, tak se tam nevešly ty největší píštěly. A proto se hledalo místo, Gutové to vymysleli tak, že to dali do podlahy, ty největší. Takže stojíte na kůru, na podlaze a pod váma zní ty nejhlubší tóny, takže jakoby vibruje s váma podlaha. Je to unikát v Evropě a bohužel nefunkční, protože máme málo vzduchu, který tam doputuje do těch píštěl, ztratí se cestou, tak proto je zapotřebí tohle zachránit. A červotoč do toho přičteme plísně, tak je to škoda. Takže se samozřejmě potřebuje sehnat hodně moc peněz, aby se ty varhany zachránily a jednou z akcí je tramvaj plná hudby. Ta se koná za několik málo dní, ale není to poprvé, už je to opakovaně, vidíte. Vyzkoušeli jsme se to na podzim v říjnu, taková menší hurá sestava nás byla a protože se to chytlo, lidé byli velice štědří, získali jsme takhle 12,5 tisíce za dvě odpoledne, tak jsme usoudili, že nás to natolik bavilo, že to rádi zopakujeme, tak trošku jsme to ještě rozšířili, bude to zajímavější třeba o to, že tam zapojíme divadelní nějakou scénku, použijeme tak zároveň tramvaj jako galerii, bude zpívat sbor, hrát orchestr a myslím si, že se na co těšit. My si za chviličku určitě řekneme konkrétní věci, časy, trasy, kdo vystoupí, co tam cestující uvidí. Řekněte mi, jak na vás reagovali při těch minulých akcích? Cíleně vás vyhledávali nebo nastoupili do tramvaje a byli překvapení, co se to tam děje. Jak to probíhalo? Jakou máte zkušenost? Bylo to velice zajímavé, už jenom proto, že jsme všude avizovali jízdní řád, který jsme hned při první jízdě porušili, protože nám nešli zapojit klávesy do té tramvaje a muselo se to řešit přes jiný výměník a tak jsme nabrali 20 minut zpoždění, takže všichni, kdo na nás čekali, tak čekali třeba marně a odešli po pár minutách. Z toho jsme se vzali po naučení a vytvořili jsme webové stránky, na kterých bude každý, kdo nás bude chtít stopnout, vysledovat, kde zrovna se v tu chvíli vyskytujeme, že tam bude aktuálně naše poloha pomocí vyhledávání GPS. Tak už to teď rovnou řekněte, když jste naťuknuli, jaké jsou to ty internetové stránky. Šťáhlavskevarhany.cz. No a za chviličku s panem magistrem Jakubem Šedivým další důležité informace o akci Tramvaj plná hudby. Už za několik málo dní vyjede do ulic Plzně Tramvaj plná hudby a bude se konat benefiční jízda pro Šťáhlavské varhany. Pozvat nás přišel pan magistr Jakub Šedivý. Tak pojďme říct ta aktuální data. Kdy si posluchači budou moci vyzkoušet jízdu tramvají plnou hudby a nějaké časy a trasy pochopitelně? Tak pro jednoduchost jsme zvolili pouze jednu trasu, budeme jezdit ze Světovaru na hlavní poštu a zpátky přesady zase zpátky na Světovar. Začneme výjíždět v 1 hodinu, pojedeme takhle 5x, takže zhruba ve 4 hodiny budeme hotoví. Na webových stránkách bude naše poloha, takže můžete přistoupit, až nás uvidíte. Bude to žlutá Astra, my budeme uprostřed a v první a třetí třetině bude místo pro cestující. Ty nabereme zdarma, samozřejmě můžete jít kdokoliv, kdo chce. Většinou se jednalo o překvapené pasažéry, kteří se i báli nastoupit.
Tak nebojte se, rádi vás tam uvidíme. Něco vám k tomu zahrajeme, sehrajeme. A minule právě odcházel jeden starší pán a ten úplně zářil, byl nadšený, že jsme mu zpříjemnili takhle den, že to nečekal. Tak doufám, že takových diváků a zároveň cestujících sezme více. Ještě bychom měli říct, že tady vystoupí pěvecký sbor a orchestr, komorní orchestr církevního gymnázia v Plzni a že se z tramvaje stane i jakási galerie, to už jste naťuknul, co tam ještě tedy cestující uvidí? Na okýnka vylepíme různé práce od dětí, jsou to většinou básně, plagátky a já si myslím, že těch věmů bude tolik, že aby s námi ti cestující jeli klidně celou trasu tam a zpátky, protože bude plno věcí na zkouknutí. Bude to i ta divadelní scénka, budeme tam mít takovou postavu Supermana, okrát v barvách žluto-zeleno-modré, protože bude reprezentovat plzeňský kraj pro nás, pro co budeme za ty varhany, je to takový Superman, ten superhrdina plzeňský kraj, protože díky němu se můžeme svést tou tramvají, dali nám na to dotaci, abychom mohli vůbec si tramvaji s dětmi takhle pronajmout a připravit se na ní a zároveň na ty varhany, na tu rekonstrukci přispívají 80%, takže vlastně my bojujeme pouze o 20%, které je nutné na tu opravu. Celková oprava vyjde zhruba na 2 miliony, takže když se nám podaří sehnat 400 tisíc, tak máme vyhráno. A protože už se nám podařilo nějakou částku naschromáždit, tak už letos probíhá první čtvrtina oprav. Už letos varhany za 500 tisíc prožijí opravu díky plzeňskému kraji. No výborně, to je skvělá zpráva. Máte už nějaké termíny, kdy by mohlo být hotovo, nebo o tom je předčasné mluvit? No chceme jít stejným tempem dál, kdyby každý rok jsme mohli za 500 000 udělat opravu, tak za 4 roky můžeme vesele hrát třeba českou mši vánoční na Vánoce, jak máme ve zvyku. Ještě jedna důležitá věc, pokud se posluchači nedostanou do té tramvaje, je možné na ty šťahlavské varhany přispět ještě nějakou jinou cestou? Je, ale my nechceme moc žebrat, tak jakoby nejzazší možnost je poslat nám něco na číslo účtu, který je na webových stránkách www.šťahlavskevarhany.cz, ale daleko raději budeme, když si ty peníze na ty varhany zasloužíme. Takže když nebude čas, abychom vás vezli tramvají, tak třeba přijďte na nějaký z našich koncertů, kde nevybíráme vstupné, ale kde můžete hodit do kasičky veřejné sbírky na varhany. Nejbližší koncert bude Noc kostelů teď v pátek, přímo ve Šťáhlavech, můžete si ještě prohlédnout ty varhany, protože akorát za 2 týdny budou odjíždět do lázní, budou kompletně rozebrány a ošetřeny. A další možnost je to tramvaj v pondělí a ve středu od 1 do 4 hodin na trase Světovar a Sady 35. Ještě musím dodat, velice rád, že nám vyšlo PMDP, Plzeňské dopravní podniky, stříc a dali nám prakticky poloviční nájem, takže jsme moc rádi, že podporujou takhle dobrou myšlenku a hlavně bych chtěl pozdravit pana řidiče Michala Koubu, na kterého se všichni moc těšíme, se kterým je sranda. No vidíte, to jsme ještě taky neřekli, to je taky důležitá osoba samozřejmě, asi to nemá úplně jednoduché, protože... Naštěstí je to muzikant, klarinetista výborný, takže tam s námi si pobruchuje a je to opravdu tramvaj plná hudby. Výborně, tak to jsem ráda, že jsme ho zmínili, snad je všechno důležité řečeno, my vám děkujeme za pozvánku, doufám, že se vaše akce vydaří a zdravím taky vaše studenty, kteří samozřejmě na tom mají taky nemalý podíl. Mějte se hezky a naslyšenou. Naslyšenou.